nechytej tu vodu. Je ta pána stejná. Víš, aby to pak šlo. Ještě vám to vysvětlí? Ne. Tak ti zamávají s všichni tam díky. Na skrýnku. Come back. Come back. O záku, zdar. Let's go. Nic to nechce. Na zdar, Ane. Jdem, zdar. Tak vidíš. Jako co? Necaj. Já jsem ještě pro ně nešel. Co? Já. Vy to pak budete řezat. Každý se střídáte. Všichni budou řezat, nebojte se. Na pilu a teď to zkusíme. Lepší než almužna, lepší než lup. Je pila dvojmužná, ostrý má zub. Jdi na to s fortelem, nedři se moc. Ať se s tím poperem, než bude noc. Ať se s tím poperem, než bude noc. Řízni, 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 ať to krásně vyzní. Řízni, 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 ať to má. Ten švunk. Žízni, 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 klidně si nás trýzni. S hostinským jsme v přízni, nachystá. Lepší než lup, je pila dvojmužná, ostrý má zub. Jdi na to s fortelem, nedři se moc. Ať se s tím poperem, než bude noc. Ať se s tím poperem, než bude noc. Ne, no, udělej pořádnej. Tady bydlí vedle, hned to udělal. On to spadne na barák, je to... Udělal to blbě. Udělal si špatně zásek, ten je rozhodující. Ještě tady, na, ještě tady. To je ono. Ne, to je vůbec vysoké. Bude sekat ještě. Ať to nepoceká. Nedělej z toho tram, prosím. Dobrý, dobrý. Nechtělo by to ještě tamhle vedla? Ne. Ne, nechtělo. Nechtělo. Na si zrovna z druhé strany ještě kdo se zajíždí. Vy si říznout. Dobré, hleď, jak to se kde je starostavce? Nejde se zrovna. Neplačte, to tady k sobě. Jenom tady k sobě. Tak kdo ještě chce řezat? Pile, jsi tady kouštili. Starostane,
Co? Starostane. Tátane. A ty děcka už nechcou? Už je to uděláno, už je to hotovo. Pár vajíček na rendlíček a zakláza do toho. Zlatá neděle, máme maso a zas maso, k tomu kousek pečeně. Ha ha ha!
Zdejte